Čau lidi, já jsem Retard z kanálu Game Masters a tady je se mnou Tady Let's Player. jsem já, Let's Player, ten míň retardovaný. Jeden. Dobrý, pojď. A máme tady mapku, jakže se jmenuje? The Segway Race, myslím. Ano, The Segway Race. Dáme si easy. 1,1. Vážně? Easy? Jo, dáme si easy, já to včera zkoušel 3, 2, a je to dost 1. hardcore. Wow. Jo, Bum. takže tenhle ten tě asi přede, že ne? On hrozně čeká u tohohle. Fuh. Pojď, ale CTRL, aby jsme si nezlomili nohu. Tak. stejně jsi, no teď jsi si utrh dokonce. Ty cigane. To pojď, já jedu s tebou. Tak teď pojď ty. Jo, jdu já. Mimochodem, kdybyste chtěli, Tak si dej třeba hard. hard, to bude prča. No, ale on to teď bude úplně skillet. Totálně skillet. Co? Jsem tě nikdo není větší skill jak já. Fakt myslíš? Mrdé, proč mi to dáváš? Nebuď prostý. Kurva. Já cheatuju. Taky. Kurva. Vidíš, jak rychle je? Já bych to nedával na hardcore. A ještě... No, to asi ne, no. Mimochodem, kdybyste chtěli udělat videa z Assassin's Creed 4 si chtěla říct? Myslím. no, něco takového, akorát, že se to bude na tom příšerně lagovat. No, asi jo. Nebo spíš blokáder. Jestli, No. jestli mi to nebude házet crash, tak natočím No, nějaký mě video. to hází dost velký crash. No, mě možná ne. Mě to chilluje teď zrovna. Mě to čivuje. No, anebo poradil by mi někdo náhodou, jakoby, no, jak by jsem to řekl, přes co mám natáčet? Jakoby já... Aby se to nelagovalo. No, aby se... aby se to nelagovalo. A zároveň by to bylo dobrý, protože DX Story mi... Tak trochu se mi nějak crashuje. No, mi trošku crashuje, protože já dám F9, kterým spouštím video, jakoby natáčení. A asi 1 sekundu mu to drží a potom se to vypne. Jakoby, že mi to hází crashe. Ty to nečekal? Já to vždycky přeskočil hned ze začátku, víš? Ty krása. Nechtěl bych. Počkej, já hrál dvakrát, nevadí. Ty hraj taky jedno. Dej easy, protože to je... To je docela dost hardcore, i to easy. No. Podle mě to dá stejný na každý. A jde. Pojď. Ty kráso! Jo, ty ještě jedeš! A teď se nemusíš vůbec zajímat o CTRL, protože už si stejně bez noha Segway gay. Ogogája. To je Segway. Tak tohle bolelo. No, mimochodem, napište mi do komentáře, na co byste chtěli udělat teda let's play. A počkejte, teď mluvím já. My jsme se chtěli zeptat tady s Let's Playerem, jestli byste pro nás neudělali nějaký mapy pod jménem Game Masters.cz. Ano, tady na Happy Wheels, protože jsme docela chudí, teďka začínáme, ale mohlo by se to rozrůst a mohla by z toho být jedna velká série, třeba na 40 partů, kdyby vás to možná bavilo. víc, třeba 500 partů za nějakých těch... 14 dní, viď, bo. Ne, to ne, za nějaký ty měsíce by se to dalo dát. To ten si to tady chilluje. Jo, takhle doženu. No, ty jo. Hop, no, ne, tady je tu. Ano, tady jsem vždycky umřel. Buď na tom prvním nebo na tom druhém. No jo, no. Start level. No, restart, ty seš vůl. No a jinak, taky bych se chtěl trošičku optat, jestli byste nechtěli Minecraftovou sérii. Já vím, že to natáčí úplně každý, třeba kromě Hogiho, no já jsem debil. Hogi to taky natáčí. Vážně, Hogi natáčí Minecraft. Jo, Minecraft mapy. Možná, už přestal, sakra, já jsem se kopnul. Au.
Ale Agrialus to teda nenatáčí No Minecraft. tak ten ne. No ten je na to moc starý. A navíc by se u toho tak naštval, když by spadnul nudil. do lávy. Ano, protože ono když to Tady- jenom když už ho zabijou, jenom když už mu uberou ve Far Cry 4, tak už chytá rage. Což je fakt malá věcička na to, aby tohle chytal. Jako jo, chápu, že když vás někdo nevidí a najednou vás odstřelí ze zadu RPGčkem, teda když vy ho nevidíte a potom vás odstřelí ze zadu RPG. Co to bylo? RPGčkem a tak začnete chytat nějaký ten menší rage, ale ne takovej, abyste začali říkat samý píp, píp, píp a tak dále. Ano, takže Tohle mě bolelo. ano, ty jsi vážně retardovaný, Zombies game. Ty máš na internet zombies game. Ty jo, dík za připomínku, já nevěděl, že jsou tam zombíci. No, kdyby něco, jo, a co takhle natočit internet, chtěli byste lidi? Jo, ale to natočíme hned po tomhle. Po tomhle videu, protože to je jenom na local network. Když chceš hrát teda s kamošem. Pozor, tady je ta bažina. Jo, let's player si to tady chilluje s tělíčkem, Jo. ze kterého stříká krev. Takže mi dejte návrhy na různý let's play, kromě nějakých těch asasínů. 4 jo, ale ostatní ne, protože ostatní jsem jaksi nesehnal. Zatím. Ale 3 si říká, že si koupíš. Tak... No, 3 si koupím. Teďka na vízo dostaneme 500 nebo kolik. Takže by jsem si to vlastně mohl koupit. A nebo když tak to si koupím Freedom Cry, to je DLCčko. Na Ty, co Assassin's Creed 4. Ty, co neznají, tak vám... Tak tam hrajete za Adevaleho prasečí rybáka. To jméno vymyslel můj mladší bratr. Jménem Ghost Rider. Ghost Rider. Rád si tak říká. A i když, nevím proč. Je tady, teď. A jaj? A chytá rage? Ano. Ne. Oddal se od svého bráky. Nechte to vy úchylové. Lidi, že jsou to úchylové. Napište do komentáře, jestli jo. Vidíte? Ghost Rider. To to asi trošku bolelo. No nekecej. Ne, to vůbec nebylo, to úplně pohodlný. Na svého bratrance. Vážně budeme tohle dělat ještě dlouho? Jo, ještě chvilku. Už ten minulý part, to nějaký Pogo Ninja, jo, Pogo No a to už Ninja. je na YouTube. To už je na YouTube, tak se koukněte. Always. Na první díl. Odkaz vám dáme Always. do videa. Když stejně jsou na našem channelu, tak na co dávat odkaz, když se jim to tam nabídne. No to je pravda, máme zatím jenom 2 videa. Chytneme rage, jestli nám nedáte like Ještě naposledy. a odběr, případně. Ještě naposledy, prosím. Teď se musíme soustředit, já nevím, co je za těma dělama, co ti tam roztřískají a ty si to začneš chillovat. Hop. I'm chilling. Já jsem chilling, jo? Super. Mhm. Já jsem spíš chilluju. Nemyslíš? Hopla, teď jsem se tam nezasek. Co to? Jo, já žiju. Žiješ jako. Žiješ, to je hlavní. Pojď, jeden spolu. Ty adventurery. Jaj. Tak počkej, dáme nějaký rope swing. U toho dáme, anebo zkus, ne, takhle ne, to jsem teď. Drax. Dáme to Portal of Freedom. To nesnáším, to je blbost. Tak do příšerná. banána píl. No, Přeci tak jenom to jsem se, ještě nehrál. přeci jenom si dřív si říkal banán. Ano, jestli někdo viděl můj bezvideový kanál Bananos 2,
Bez videový kanál. Ano, Yes, já jsem tam super. neměl videa, takže já neměl vůbec čas. Dobrý den, paní, komu voláte? Můžu vám sebrat ten mobil? To je určitě nová iPhone 6. Banán! Aha, já Dubstep. myslel, že... Dad, stop! Tatíku, zastav. What? Co? Banana peel. Tatíku! Pick it up before someone hurts. Alright, shoot up! Smlkni. Nešit, aby jakoby něco jako podobného jako shut up. No, něco takového jako Synku, proč je Drž tady hubu. všude krev? Počkej, já ho ještě... Jo, tak v pohodě. Tak teďka už se mi to líbí. Tak nelíbí, protože tady, teďka kdyby na nás ještě to Ale vyleze ten tak je hezký. To jo. Today. What? Jaký den? Jaký den čeho? Umrtí? No, nejspíš. Jo, to je, já myslím, že už potom lezeš normálně. Takhle si to trošičku chillnout. Kudy? Jako, nemám jít jako. No, jako přeskočit to, víš. Ne, já nechci zpátky do videu. Jako co děláš, ty prase? Ale tam to nejde. Jo, nějak to... No konečně. ne, tam tam už to nechci. nejde. To nejde. What? No konečně. Jeď. Jo, tenhle vejšlap, to je vážně opruzvěč, ty pogogaji. A tohle není pogustý. Já vím, že to není pogostik manager. Ty kráso, synáčku. Si... Tati! Ty hajzle! Hey, what the fuck? Kam jsem to spadnul? Oh, there you are. Oh. Kurvo. I will be waiting for you. Já čekal na tebe. Sorry, ale já si to neumím představit. I don't něco. I'll teleport you back in time? Počkej, teleportni mě. Don't be, stand back. Fakt? Já tomu nechci věřit. Střílí na nás, spadnu. 12 plus je zaručeno PG-18. To jsme měli říct hned na... What? Ten jako... What are you? Ten kůň jako nezemře? Hajzle jeden. Toho potom rozmrdám. To je dobré. Kolik toho kokainu si vzal? What? Jeden po dinosaurovi. Po mrtvým. Kolik toho kokainu si vzal? Tati. Já nevím, za to jsem si vzal asi 4 kilo, já si to nemůžu. Dobré. Hele, už jsem viděl. Dáte mi teda ten iPhone 6? Namrdej se. Tak si nasrt. Dubstep? Když tady jsme byli. Že jo? No! Ale tohle neříkal. Victory! Já mám dobrý cigáro. What? No hele, ten myšák se tam zobrazil. Jak? Co to je? Já to nesnáším, když to není. Car dive. Už vím, o co se jedná a budeme přeneslit Sant. Ano. Santo, jdi do něj. Yeah. Úplně, vy skřetí, vy jste úplně vypatlaný, vy neumíte. To kolik si vzal drog ten Santa? On zableskujího skřeta. Mrtvý den. On mi znejlítá kokain. Nový dárek pro děti. Kokain k děti. A škoda, že nemůžu. Proč? No a to se stane z toho Camproj. Což se nedá uploadnout na YouTube. Ale to potom se ti z toho stane Camproj. A Camproj se... Ale počkej, to už není skřet. Já jsem to tady vzal. Co jsi udělal s mým autem? What? Počkej. Měl jsem Jeden nemá nohu, jeden nemá nohy. Neměl jsem ho... A Santa je přiškrcený. Tak tohle jsme sfailili, my jsme přeletěli 3D obstacle course.
Jo, tohle nesnáším, to je blbost. Zkusíme to přece. Já to nesnažím, no příšerně, to je přímo ono. Přijde. A zajímalo by, what? Harpuny. Já nestáším harpuny. Vod dokola. Ne, mé krásné kolo. Synku, vypadni, ať ho upravit. Za jízdy, slyšíš? Za jízdy. La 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 la. Smrdíš. A tvoje Už tam chybí jen obrázek Batmana, veď? No ty jo úplně. Třeba... možná bychom udělali... Heda! Shut up. Jestli, Motherfucker. možná Aha, bychom to mohli... je šipké, myslím, že... tak já jdu zkoušet. Co to tam bylo jako? Já to znám, možná bychom za 20 odběratelů jsme mohli udělat ten, Speciál. ano, speciál, to už jsme říkali na začátku vlastně. Že Ne, bychom to jsme si udělali- říkali pro sebe. V off-screenu. Jo, vlastně, že bychom udělali speciál, Kde budeme stavět mapu. kde budeme stavět vlastní mapu a zase bychom to úplně příšerně sfailili, ano, to je to správné slovo. Synku, ty nemáš ruce, ty parchante. Parchante, co jsem tě to učil? Co jsem tě to učil, že Legends ti tady vyzvánělo. Monster Legends? Vážně mě někdo... Vážně? Rozvánělo? Vážně? Oh my god, kolik ty jsi zase šňupal, to je. Ale tady je fakt oko z Monster Legends. Očičko. To bude tím, jak jsi zase žral. Že by jsem tam konečně vyletěl? Bože, buď tak hodný a nech mě. Dobře. A dá. Jo, asi... Aha, jo. Já zmáčknu shift. Ne, to už nemá cenu. Co se mohl dostat? Welcome to 3D Obstacle Course. Budeme to dělat ještě dlouho, já myslím, že diváky nebaví, jak to tady failíme asi. Ale baví. 10 minut jedna mapa. Tak počkej, tohle své, jo, to už. Pokémon Training, zkusíme to. Nebo nějaký user level bros. No, Zkusíme nějaký rolepsy. Pokémon trénink. A my to nebudeme dávat. Když tak to byl brácha Let's Player. Ano, zase! Takže co se jmenuje to? Rope swing, že jo? Jo. Rope swing. Většinou se ten rope... Sorry, what the... Víš proč? Protože ten rope swing se spíše s malejma, víš? Když už... Rope swing, tady to máte. Ještě. No, vidíš. No, What? No, tak to je jedno, než to plavat. tak tedy třeba Willy Rex. Máme na to pogled. To je Segway gay. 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 Jo, je to segway gay. Já nevím, proč všem říkám pogogaj. Nevíte, lidi, nevíte, proč všem říkám pogogaj? A tímhle se chytáš, jo? Jo, nekecej. Hoda! Ty se skytnul v vzduchu? What? Jsi bez ruky. Ty rozmrt. To čo je, to jako je možné. Ale to není možné, tohle, to je nemožná mapa. To asi moc jo. Zkusíme někde. Ale viděl jsi, jak se mi tam utrhla ruky, a protože... Rope swing one. Nekecej. Tak si do mi pogo mina. What? Hej, pojď rope swing s pogo. No jo, takže myslel na všechno. Nemyslel na všechno, hajzlejde. Omře, blbečku. Ale tohle se nepočítá, to bylo jen tak pro srandu. Hajzle. 17 coinů. Vážně? Jo! 17. Ono mi to rozoupne ten rope. To není normální. Hej! Jak? To není normální. Možná by se měl změnit čaktr. Víš, tohle je dělaný na Pogogaja. Teda, ne, Na pogoga. ne, na Segway Gaje. Segway. Víš, protože ten Segway tam totiž zůstane. Což dobré. Ale není tak chytré jako Půjč. No jo, takže už jsi dozvěděl to, co jsi dozvěděl, kámo? Ty jsi... Ne, počkej, to se nepočítá.
To jako se zdržel na srdci jako na srdíčku při hymně anglický, že jo? A já nespívám anglické hymny, já zpívám arabské hymny. What? Zase. Počkej, ještě jednou, tohle to není možné. No já nemám Erko totiž. No, ne, tohle nejde, počkej, musím se aspoň jednou zachytit. Aspoň jednou. Čenček tam. Tak já ti porodím, já tě ještě Jo, tak mi pojď porodit. Jo, dej tam tu listěžku. Ne, tak dáme tam tyhle ty. Hajzlo. Já se držím ty přiblblý motorky. Tak dělej, dej tam toho lítacího, glitchne mi tu. Glitch, more. No, I'm not glitcher, I'm very glitcher. A počkej, tady máme... Tak tady tady už ti to jsme- asi nepomůže. Ano, tak se... Do prčic. Jsem se tady bugnul trošku. Tak se pust. Zétko. Trošku jsme jim to tady glitchnuli, nemyslíte lidi? A jestli co, to byl nějaký coin, aha, už ty coiny vidím, ale tam u toho jsou ty bomby pro následovací. Victory! Ale jo, Viktoria, What the? vážně? Vážně? No dobrý, takže můžeme na jinou mapku. Teda se bude jmenovat jak? Jdeme třeba restart, aby... tak čekaj. Od play count. Přes play count a anytime. Uploaded anytime. Tak kolik má nejlepší mapa, kolik má play countu? Schválně. Tigra! A to je Pokémon Training, to nechci dát. Tigra! Oh. BMX Park. 2, jasně, vole. To nesnáším přímo tyhle ty BMX. Jo, oni jsou přímo jako, tyhle ty mapky jsou zvoleny jako přímo těma Total Jeffcare. Jerkface. No tak Jerkface. Jerkface, viď, jo. No, total Jerkface. No tak to jsou přímo jejich uživatelský mapky, tohle jsou prostě mapky vývojáře. Čučina, ty no... Tohle jsou prostě vývojářský mapy. Nekecej. Super. Tak jdeme na to. A ty mají většinou nejvíc, a to je potom o ničem. Pojď. Pum. Já nechci tebe, synečku. Ty mi tady zatěžuješ kolo a ještě tady z toho ještě kazíš ten pojem z toho BMXka. Vypadni zmrdě. A podívej na ty naspídovaný nohy. Jo. Vypadni. Sorry, ne. Jak to, že si tam nenabodne aspoň jednu nohu? Mrdě. Pojď! Pojď, synačku! Ano, umřel. Noha! Victory! Jo, já nezemřel. Ten paňoček si kroutí koule. Balkóny, ne, to jsem hrál, to je úplně na nic. Speed Bridge, Zkusíme to. to jsem nehrál nikdy. Jo, takže Play now, já chtěl říct play wow. No tak, hele, to nevypadá špatně. Já už vím, co to je. Jo, tohle už jsem hrál, no to je Já tahle jsem ta. to viděla. Ono je to takhle rozdrbaný a ty potom musíš Jako ty ve škole, viď? Já ti rozdrbu brnění. Ano, ve škole jsme vymysleli s mým to teďka k nám nově nastoupil kluk a holka. Ta holka je úplně vylízaná. Popřípadně, teda. Ty vole, spadni tam dolů, kurva. Že jsi tam měl spadnout, Demile. Zase Demile. Demile. Dneska už asi po pátý říkáš to Demile místo Po 16. Depíp. Le. O, Jako fakt? jako vážně? Já jsem tam bugle, nemám ruce. O, Ty si kurva. nás píšovali svíjat. Synáčka.
Synáčku, smrdí ti koule. Počkej, mohli bychom hned, co natočíme tento let's play, bychom na tvým počítači mohli natočit Left 4 Deadko. Nebo si zahrát, já bych sem natáčel to internet. Takže internet. Internet, ano. Moje segra Říká místo retardovo segra moje říká místo internet. Ano, je úplně. Počkat, proč tady půl hodiny dělám tohle? Já nevím, no, to by pro dnešní let's play asi bylo všechno. Ne, nebylo, ještě já to zakončím jednou mapu. Ano, tak říkej jako. Tak tyjo, já nejsem zvyklý na to, že se mi to hýbe tak jenom ten rám. Jestli vám to teď vadilo, že jsem pohnul Wipeout. Wipeout, to bude zase nějaká blbost. Zkusíme Pogo. Jo, to je tohleto, to je prostě vývojářská mapa, myslím. Nebo to je Jo, to jsem hrál. nekece. Když jsem byl u tebe přeci, jak jsme tady Jo, měli tady ty zjevně. děťátka. Tak pouč. Já počkej. vím, jaká tam je nejlepší postavička na tom dědek. Není. Já jsem to s ním dal. No a já jsem to, Já to jdu glitchnout, všechny říkáš. vážně? Ty to jdeš glitchnout? Víš, že v jedný tam v jedný se tam zasekneš, myslím. Myslím, že jo. Myslím, že vím. Týhle, No jo. občas. Ty králo. Vidíš, takže moc dobrý glitch to nebyl. Proč to vymysleli tak, že tady je strop navky? No a vidíš, teďka ti to rozmrdá tu turbínu. Turbínu. Já jsem dobrý. Bacha. Ano, Bacha, přichází král. A kdyby. Kde Kde je ten král? To jsem já, víš. Zase se hraješ na krále. Tatínku. Jdeme na Wipeout. Vyhrajeme těch 50 milionů? No, synku. Ty jsi Ale tak přeci blbej, že bychom dokonce mohli. Ty potřebuješ školu. si mi slíbil. Tati. Počkej, ty jsi měl 2 Och, já na to nejsem zvyklý, na to tvoji debilní myš. Jako pro tebe možná je dobrá, jenže já mám tamhle tu starou rachotinu od Geniuse. Teda je I když jako... Jako nevím, jak to udělat, že to takhle se dává dolů. Synku, zhebni už. Tatínku, ale říkal si, že když to vyhrám, tak mi koupíš ten nový Xbox nebo PlayStation 4 a k tomu Far Cry 4. Někdy. I když já umírám. A já umírám. Když já umírám. No, Takže tady bychom to mohli ukončit. Takže... Ano, takže tady jsme. Ahoj. Čau. Počkat. Kolik to má minut? 28. Takže čau.